Ahoj děti, jsme na straně 14, nadepsané B3 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Počítej a spoj. Pozor, tohle zadání má dvě části. Počítej to je jeden úkol a spoj druhý úkol. Tak co máme počítat? Máme počítat 9 plus 5. Pamatujete si to někdo, že ne? No tak si vezmeme tady do počítadlo a vypočítáme to za pomocí do počítadla. 9 plus 5. Jak si to mohu znázornit? Devítkový pásek tomu pětkový pásek, no a já už tady vidím výsledek. Jenže do počítadla nemusím mít stále při ruce, tak si budu muset nějak pomoci pamětně v hlavě. Takže si pomůžu rozkladem přes desítku. 9, dopočítám do deseti, a kolik chybí do deseti? A jedna... A z těch pěti jsem si vlastně jednu uříz, takže tam zbývá už jenom čtyři. Pětku jsem rozložil na jedna a čtyři. No a tohle vypočítám v hlavě v cuku letu. 9 plus 1 rovná se 10 plus 4 rovná se 14. On mě to matýsek také tady potvrdí. No a já můžu udělat jednu věc. Tenhle rozklad té pětky, takhle, nahradím tou pětkou a vidíte, ten výsledek je opravdu stejný. A tady vidím ten rozklad. Tu pětku jsem rozdložil do deseti a přes deset. Tak, vrátíme se sem. Kolikže to bylo? 14. A máme tady ještě spojovat. Spojovat s nějakým příkladem. Aha, a to je ten příklad, který my pomáhal. 9 plus 1 plus 4, to je vlastně rozložená pětka do 10 a přes 10 rovná se 14. Takže zpátky 9 plus 5 rovná se taky 14. 9 plus 7, pamatujete si to někdo? Ne? No a co když nemáme do počítadlo? Tak jak si pomůžeme? Rozkladem přes desítku, do 10 a přes desítku, jo? Tak, který z těch příkladů mi může pomoci? Tak, schválně. Aha, už to říkáte. Tenhle ten. 9 plus 1 plus 6. Ano, tady jsem rozložil tu sedmičku do deseti a přes 10 rovná se, jednoduchý příklad, 16, takže teď už vím, že 9 plus 7 rovná se 16. 9 plus 9, to si někdo možná zapamatoval. Kdo to ví? Říkáte, že 18. Tak si zase zkusíme to zkontrolovat. Který z těchto dvou příkladů to zkontroluje? Kde je ten rozklad? Tady. Takže tady je ta devítka rozložená do deseti a přes deset. 9 plus 1 rovná se 10, plus 8 rovná se 18. Takže tím jsme si potvrdili, že 9 plus 9 rovná se 18. No a 9 plus 2 rovná se, to asi pamatujete, 11. No a teď se podíváme na důkaz. Důkaz je s rozkladem. Dvojku jsme rozdělili do deseti a přes deset, a to se rovná také jedenáct. Podíváme se, jestli budeme svítit zeleně v tom prvním sloupečku nebo v tom prvním dvou sloupečku. Výborně a i ty čáry odpovídají tomu spojení, no ale tady, tahle část haha, svítí červeně. Ne, že by to bylo špatně, ale není to prostě doplněné a čeká to na koho? Čeká to na vás. Takže prosím, přerušte video a zkuste vyřešit. Výborně, tak teď si vezmeme zrovna to řešení. Ten první sloupeček, ten jsme dělali spolu, a teďka tu druhou část. Tak, 9 plus 4, jak jste mohli přijít na to, že je to 13? Ano, rozkladem 9 plus 1 plus 4 rovná se 13. 9 plus 8, co vám pomohlo? Rozklad osmičky na do 10 a přes desítku rovná se 17. 9 plus 3, co vám pomohlo? 9 plus 1 do 10 plus 2 přes 10 rovná se 12. 9 plus 6 rovná se 15, protože 9 plus 1 plus 5, tady jsme rozložili tu šestku, rovná se 15. Máte? Skvělá práce! Ale to ještě neskončíme. My se tady podíváme na interaktivní cvičení. Podíváme se tady na Peksaso. Já si to přepnu na hru pro jednoho hráče a budu teďka hledat příklady, které mají stejný výsledek. Takže já začnu 9 plus 2 a to má stejný výsledek jako 9 plus 1 plus 1, protože tam je vlastně ten rozklad té dvojky. Výborně, tak, vememe 9 plus 1 plus 2, který příklad mi pomůže? Nebo ke kterému příkladu je tohleto pomoct? 9 plus 3, 9 plus 7, kde je ten příklad, který mu pomůže? A který má stejný výsledek? Výborně. Tady 9 plus 1 plus 3, kde je příklad, který má stejný výsledek a jaký je? 9 plus 4. Tak, 9 plus 8, zase obráceně, co nám pomůže? Co má stejný výsledek? 9 plus 1 plus 7, 9 plus 1 plus 5, to je stejné jako 9 plus 6, to je 15. Tak a teďka tady máme 9 plus 5 a 9 plus 1 plus 4, to je oboje 14 a tohle je oboje 18. Bezvadný, neměli jsme žádnou chybu, jsme to dělali hodně rychle, no a já si myslím, že když si. Ještě jednou děláte tohle cvičení a procvičíte to, pokud máte ve třídě multimediální interaktivní učebnici, tady tím PEXASem, tak ty příklady opravdu musíte umět.